Nazdar, psychopati, a pokud jste viděli ten předešlý videosák, tak víte, že toto je cvičitel profesionální Jirkos, zádu je profesionální cvičitelka Bendy, dále cvičitelka Ivča a cvičitelka a možná i budoucí závodnice, naše krásná, milá Terka, která teda ještě má s sebou to na oběd. Na oběd. Radimost myslí jenom na oběd. Ať je 10 ráno, 11, 12, 4, 8, 20, 28, 35, 44, stále myslí, kdo to tam jde? Na oběd, na oběd. My teda nepůjdeme ani osada havranů, zdejme tam nikdo ani nebude, ale jdeme teda paleťák. Jinak neskutečný obrovský díky, pokud jste viděli předešlý videosák, Mírovi, který mě normálně nezištně hodil 1000 na Austrálii. Co tady mám na hlavě? Tak, to je paráda. Nějací herci jdou do stanového městečka, jsou přihrblí a jdou takzvaně hereckým krokem. Nevím, kdo to je. To se dozvíte v dalších videosnákách. Tak, já teda musím... Půjdeme rovně. Tak, vyspovídáme si aspoň vás dva. Vy jste teda oficiální pár nebo... Sourozenci, nebo co jste? Oficiální pár. Oficiální pár. Co třeba vy a sport? Já mě stačí práce. Já mám posilování. Také? Také? To jsi neřekla, mohla si také přesvědčovat. Ti. To znamená, že ty jsi jako pracovně fitnesska? Ne, jenom tak jako pro sebe. Pro sebe? A cvičíš ve fitness zařízení? Také. Jakoby výbavu, vybavení? Vybavení? Já teda můžu říct, že já mám svoji fitnessko. Co to je za herce? Jsou tebe za cvičí. Ano, ano, také. Samozřejmě můžeš. A ty tam budeš také, nebo ne? Já? Ne. Nevím. Tak, kdyby teda ne, nebyl... Když budu muset. Tak počkej, kdybyš tam byl já, byla by tam Wendy, byla by tam Terka a nahoře by byla to vždycky moje žena. Není to trošku jako takový kontraproduktivní, řekl bych? Psychopat oficiální dement a dvě krásné kočandy, mladé, nařáchlé, které vlastně cvičí spoře, protože já tam mám teplo, schválně tam dotopím, spoře, to je minimálně kontraproduktivní. Počkej, musíme počkat. Come on, Z, dáme si, a teď si dáme klus, dáme si klus, honem. One, two. Vidíte to? Já je přinutím cvičit, ti. Paleťáka cvičit asi jako nebudeme, ten úplně není takzvaný showmanos. Tak počkej, já si možná vezmu rokinka, sám. On už je unavený, viď? Už je unavený. Pojď honem, Roky, honem, pojď. Před. Honem před. Můžeme říct, že Rokinek je fakt jako... Tak, poprosíme krásnou, milovanou... Ne teda mnou milovanou, ale jak říká to jméno, přítele? Domčou? Dominikem. Uh-huh. Domčou, jo, já si myslel, že by vzal možná pak Rokinka, dobrý, on už jde do náruče, protože je už starý. Jinak. Dozvěděl jsem, že i Wendy je fitnesska. Také cvičí. Wendy. Uh-huh. Takže jsme to, se to dozvěděli později, jak jsme jí mohli také. Jak to, že jsi s náma fitnessko necvičila? Wendy? Ona chtěla jít, Jirka, ale to je moc krátký. No ale já mám doma fitko, protože závěros, až se vlastně občerstvíte, radím si dá 45 obědů, tak přijete k nám, já vás zaměstnám, potřebuji pomoc s potem a půjdou do fitka, všichni půjdou do fitka. Jo, počkej, já musím... Já bych tam mohla jenom nohy cvičit. Ano, tebe baví nohy? Roky. Sílu v nohách než chtěla. Ano, nohy jsou... Nohy jsou jako základ, se říká. Když zůstává, protože to ne to, ale zadek a nohy, to mě baví víc teda. Zadek cvičit. Mě baví třeba, když kočandy cvičí zadek a vlastně já je pozoruju. To mě jako, jsem se do toho teď zamotal. Se tebou medlet zadkem nebudu. Doufám, že to nesleduje moje žena. Tak a Roky jde správně. Před. Je úžasný, máme pro tebe takový krásný kostičky. Je. Yeah.
takový. To říkám, závěros bude u mě, kde teda dostanete za odměnu trénink, dostanete, no, dostanete zahradní práce, mám tam sekačku, kopat jámy. Co? Teresku posílám. A je to tady. Dobrý den. Zvoneček je tam, ne? Pane domácí. Jo, zvoneček. To je možný, ale má zamčíno. Dobrý, paní, ne. Ale ještě on přijde tak za chvilku, teď odešel. Za jak dlouho? Ty asi za půl hodiny. To my nedáme, ale můžeš nás ty provést? Máme tady pro ně nějakou... Zamknu. Takže ty se nedostaneš? Ne, on zamknul. A nedá se tady nikudy jinudy? Nedá. Ježi, ani nějak... Přeskočí. Momentos. No. Tak počkej, máme tady krásnou cvičitelku, která teď mě podrží telefon, já se tady přivážu ročinka. Kde to přeskočíš? No my ne, určitě. Co? No teď odešel, on počítal, že přijde okolo 3 hodin. Ale já jsem říkal kolem oběda. Ježišmarja. Nevadí, já jsem si domluvený, když tak si zavoláme ještě ty metry a to už my zbavíme. Já to má to 150 metrů. Tak dáš mi to, jestli mi to můžeš dát? No on napsal to, ale 150 potom řekl. Nemáš tady nějakou židličku? Že bych tady jakoby udělal takovou speciální projezaci. Jo, tady jsou židli. To spíš dvě židle, jo. Čili, uděláme projezaci. Když odešel, že přijde za chvilku. To já nevylezu. A já jsem kredit mohla volat, já mám na něho židli. A to je co, chvilka? Já počkej, ti tam tichu na něho zavolat. To bude upavout někde, já se potřebuji. Já nemám kredit. Co to je, paleťák Uda? Udak? A je to nějaká, počkej, tak tam tu stoličku mi podej, tu stoličku menší. No. My chceme si udělat takovou challenge, speciální challenge. Kdo tuto challenge zvládne? Já to předvedu. A tady na druhou stranu bude taky jako to. Na druhou stranu. Vydrží to? Ano. Ano, výborně. Tak, a můžeme vlastně teď kroužit. Aby to bylo vysoký, je to. Ten nozem, tady. Já jsem jako rozpočil na to. Aha. To, když se to slápnu, jak to vydrží? Počkej, dej to blíž tu židli. Co? Dej si to blíž. Prosím tě, Paštěko, dej mi to blíž. Dej mi to blíž. No, a drž to. Drží. Ty jsi na krlatý, Paštěko. Drží to. Držím. Ty vole, to se pode mnou zlomí. No. Máš to? Nemáš to? Tak. A co ta skřínka? Moment, já to vylepším, Ta skřínka je... Ale jež to udělá. Já to vylepším. Co to je za skřínku? Tam je, to je poplat. A vydrží to. Kdo do toho jde? Určitě do toho půjdete vy, že jo? To je za challenge. To je to na přelízací challenge. A? Zkus na tu šlápnu na tu stranu. Pokud to nepraskne, tak už podnítím. Co teď? Co teď, lidi? Krásně! Tak, a zpátky už se nedostal. Tak ty čekej. Máme přelízací challenge. Tak pojďte. Tak a to je Ruška. To jsme nečekali, že takhle se tady budeme, ale tak to bylo krásné. Pozor na hlavu. To bylo krásné. Tak a Wendy, fitnesska? Roky ty ne, ty musíš vydržet. Velice krásné. No a já si myslím, tebe ani nepotřebujeme vidět. Tak. Ale. Kde máme naši provaděčku? Provaděčku. Mám ti dát číslo na něho? Za chviličku. Jo. My tady máme teda jenom... Sorry. My tady máme nějaký rumíček a cigaretky. Jo. Ty můžeš rumíček? Jo, já jsem nemocná, tak by mě vylečí. Můžeš. Takže jo. To tady vlastně... Jo. No, jo. Můžeme se tady podívat? A jasně, můžete, jasně, tak... ale ještě jak víš, já vím, tě. Já vím, ale takže sledujte. Já jsem teďka ležela, bo já jsem nemocná. Já to vidím, co ti je? No, chřipka mě chytla pořádná. Chřipka. Máš to úplně, máš vidět, jako uspanej nos? Jo, tak zahrát. Takže sledujte. Ty se vyležíš? No, já jsem ležela. Ježiši. Koupil mi, víš, aj syrup na kašel. Jo, děti, no. Ale máš tady peří, máte teplo, krásně, jak topíte. Kamínka, to sledujte, to jsem vlastně koupil za 1000, mi říkal, to byla škoda, že to kupoval. Takhle to, pojďte se podívat. Pojďte se, když tak můžete jít dovnitř. Dovnitř. Ročinek samozřejmě se hlásí o slovo. Toto si myslím, že stojí za to vidět. Tarko, co si myslíš? To má hezky udělaný. Tak, krásně. Vlastně my pak budeme cvičit s Tarkou i v přírodě. S gumou. Ano, s gumou. Jsem se zamyslel.
Vždy budeme cvičit s gumou? Vždycky s gumou. To je výborné, já se tak těším. Ať se to nedaleky, já už se na to těším. Teď nevím, proč se takhle osahávám, to je zajímavé. Ale ne, fotbalový míč. A dáme si tady ještě challenge, výborně. Jožiši. Dáme si challenge. Tam má kuchyň, to je kuchyň. Kuchyň, včera tady dělal normální bramboráky. Tak, a uděláme si challenge, panenkovou challenge. Máme dneska takový sportovní den. Jo. Umíš panenky udělat? Já nemůžu nic, mě všechno bolí celé. Jo. Kdo umí panenky? Aleši. Fakt, já jsem nemocná. Tak, a začínám. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct. A, 16,5. Kdo ne? Co? Já to neumím. No to nevadí, ale musíme, tak a teď. Pan trenér nařídil své svěřenkyni, aby dělala panenky. S gumou. Výborně, jedna. To bylo s gumou nebo bez gumy? Bez, to bylo ohne. Jeden, dva. Výborně, my se zabavíme. Tak, a počkej, chlapáka necháme nakonec, to vypadá jako fotbalista. No, to víš. Vendy. One. Krásné. A poslední. Jirko, cvičitel, fotbalista Maradona. One, two, krásný, ono to bude největší výkop. Takže krásné. Tak a ještě, přihraj mi, pojď, přihraj mi. No a mě bolí nohy, všecko, tohle tělo, fakt Aleši, jsem nemocná, no tohle tělo, já krásný. Ti to nedám. Tak, uschovám, takže díky za challenge. Hele, nic, my stejně musíme jít, takže já pak se s ním spojím, nebo se zase stavím. Ty to číslo ti najdu. Dobrož, takže moment, já dám stopy. 150 metrů vím, já to ještě dávám tomu chlapákovi, a když tak si dáváme, ty tady budeš aktuálně. Ano, já tady budu. Výborně. A pozdravuj ho a že se vozvu a zase stavím. Jo. A máme tady poslední závěrečnou challenge. Co teď? Vyvrátíme tento plůtek, nebo nevyvrátíme? Nevyvrátíme. Mluví tě poprosit ti krásná, bez gumu. Ale ty to děláš jakoby ladně. Je potřeba to jakoby ladně, ti. Tak, a teď vlastně uděláme zpátky, kdo to udělá co nejradnějc. Tak, kde to je? Samozřejmě ty to nejde ladně, nás to nezajímá, ale Terka, ladně, potřebujeme to udělat ladně. Tak a zpomalíme to trošičku, zpomaleně, a ladně a zpomaleně. Krásné. Tak a Wendy, ladně a zpomalíme to, já to zpomalím. Vynikají si, ty si to dělá chceš. Tak, jdeme. Čau, jedinko, zase stavím, jo? A jo. Můžeme říct, že pašika tady je uvězněná a nemůže ven. Ano. Nemáte zač. Ano, 150 metrů. Budu si to pamatovat, protože 158 je jedno oblíbené telefonní číslo. No, takže lidi, viděli jste, co jste viděli, já jsem tam trošku udělal takovou jakoby sranda, match challenges. Nicméně se tady ještě vyspovídáme si naše hosty, naši cvičitelku, Rokáček ten jasný. A závěru se těšte u mě doma, kde nechám samozřejmě makat. Jsou to hosti, samozřejmě návštěva, to znamená, že budou dělat výkopové práce, budou sekat zahradu, budou tam prostě trhat jabka, sbírat ořechy. Víš jak, sportem ku zdraví, jinak tyto činnosti všechny berte jako trénink, ať sekání zahrady, ať sbírání hub, teď napadlo hub. Tak a Terko, pojď se k tomu vyjádřit ti. Čemu? K tomu, co jsi viděla, tento paletový hotel, neboli paleťák. Moje mrtě je hezky vydělaný, víď? Ale ještě by to chtělo trošku doladit to horní patro. Správně, a to se mě nahrála, protože jeden chlapák příští víkend mu přiveze polystyren. Fasádní polystyren na celý objekt, jo. Pak teda ještě, kdyby někdo nějakou tu lepenku měl, nebo věděl třeba s nějakou slevou to koupit a tak dále. A to vlastně ten základ bude. Pak ještě teda cihly. To znamená, že on si to dodělá do zimy a bude to mít prostě úplně luxusní. To jo, no, s ním nebude zima. Tak, jinak jsme se bavili to cvičení s tou gumou. Nic. Tak, co bychom řekli k tomuto, co jste teď viděli? Jo, krásný je to. Veledílo. Je to super. Veledílo.
A já jsem řekl, že mu... To je jediný, koho to napadlo vůbec něco takového udělat. Dělal to půl roku. Fantazii. Možná post ruky na volno. Dělal to půl roku. Jo, jo. A vlastně jenom, správně, jenom že ho to napadlo. No. Tohle to vybudovat? Jinak on se snaží chodit na papír, já teda jsem se to nechtěl úplně vyzvídat, jestli má nějaký dávky a tak dále, ale chodí na papír a nevím. Snaží se prostě, snaží je se. Jedinej, jedinej. To znamená, stane městečko, nebudeme úplně, nepotřebujeme tečkou žloutenku ní do chytiti. No to ne. Úplně jako nechci tam, včera jsem tam byl, ale dal jsem to ve rychlosti a utekl jsem, dal jsem tam nějaký granulky. No, viděli, no, a to jsem viděl, jsem to ještě nevydal, to jsem včera natáčel. A to jsem taky zdrhal. Jo, a oni mi řekli, my žloutenku nemáme a ten mi chce podávat ruku. Já říkám, kámo, ať teda rukou se to vlastně nepřenáší. I tak mi to prostě nebaví podávat člověku. Jo, týkama, jo, ne. Já nevím, tyvo, já jsem musím pojít na internet, tyvo. Ale prostě, když si řekl žloutenku, tak... No právě, no. Ano, ano, ještě jsem... To znamená... Co to tam je? To jsou nějaké závody, něčeho. Závěr teda bude u nás doma, kdy si vám připravím náčiní, lopaty, krumpáče, kolečka a tak dále. Vystavíme naši krásnou terku někam. Někam tě vystavím. Bez gumou, bez gumou, to je jedno. A pokud teda chcete naši krásnou terku, kdybychom mohli začít, ty jsi připravená. Podle pracovního tvého rozvrhu se pak bychom se domluvili. Zítra přijedu pak od mamky. Tak třeba poneděli. Pondělí akorát začíná škola, takže jedině po škole. To je do kolika? Máš školu? Nebo v kolik bys mohla bajvoko třeba k večeru, jo? Spíš k večerní hodina? No, k večeru spíš. Pak teda... Ale čtvrtek, pátek mám úplně volno, jenom čtvrtek dopoledne, ještě musím jít do školy do fitka. Tak bychom to třeba uvidíme, třeba na pátek, protože já pak chodím ještě do práce na noční, aby se nám to jakoby, víš? Jo, to nevidím. A tak třeba do kolika? Kolika jsi v Pardubicích, bajvoko? No tak zítra tomu končím 18.10. Ale mezi tím mám 4 hodiny. Já jsem trošku z ruky. Nic, to my se domluvíme. To my se domluvíme, samozřejmě můžeme to jakoby provozovat ve volnu, tyto tréninky a třeba když budeš ve škole, tak bys mohla chodit interně si sama do fitka, nebo to se domluvíme. No já si musím ještě odchodit ty hodiny, co budu mít od školy. Nemusí, jo, já myslím s ním. Ne, jako, s ním už nechoď. Ne, jako předmět to máme, volitelné. Ano. Tak, budeme provozovat školu, nebudeme provozovat školu? Jedno. Tak, jak seš? Vejška u HKáčko. Takhle já samozřejmě vím, co to je vejška u HKáčko. A třeba člověk, který to neví, co si po tím třeba představit? Vejška u HKáčko. No, mám jakoby fakultu informatiky a managementu a studuju aplikovanou informatiku. Tak já samozřejmě vím, co to je, ale třeba její člověk, který neví, co třeba like si pod tím může představit? Ajťáci. Tak. To znamená počítačový mágové. Mm-hmm. Ty budeš počítačový mák. Výborně, takže samozřejmě Dallas. Tak, teď tady mám napsáno Austrálie. Když jsem si to sundal, co tady mám napsáno? Vítrnice. Oficiální jdeme České republiky. Vydržte, jo? Já jsem si tam hodil klíče, no mají v tou plůtku, lidé. Kápete to? Takže ve finále jsem tady všechny normálně honil. Trénovati, ti. No a běžím sám pro klíče, protože jsem je vzal a hodil jsem je teď před plůtek palťák. Takže lidi, můžeme se ještě pokecati, sportujte, trénujte. Co si myslíte o naší, to nebude naše. To bude moje, ne moje terka, to nebude moje terka přece. Vždyť je toho domína. Ale vlastně mohla by to být naše terka, jako nás všech terka. Ne jakože, no jak bych to řekl. Já bych ji trénoval. A vy jste vlastně viděli terku, jak trénuje. Tak. Ale chtěl bych právě s ní udělat všechno odpíky, protože s trenérem po roce neví, co to jsou cukry, tuky, bílkoviny, jídla, který řekla, že nejí, tak měla samozřejmě v jídelníčku. Dělá to není dobře. Pokud chcete nějakého trenéra, vždy musí být fundovaný. Ale jak ho poznáme, že je fundovaný? On si řekne, já jsem fundovaný. Trenér, který má certifikát, a udělal si ten certifikát a třeba vůbec netrénuje, tak to není trenér za mě. Vše je potřeba, aby měl na sobě vyzkoušeno. To znamená diety, nabíračky a tak dále. A samozřejmě musí ten člověk tím sportem žít. Sledovat informace, novinky, co, jak a tak dále. Já jsem se tady hodil klíče, sleduj, od auta.
Vidíš to? Takže já tady všechny hodím, aby trénovali a nakonec musím běžet sám. Ty brr. Nic, tak já se zase stavím. Palásko. A kurýruj se. Neboj. To znamená, že fakt tento trenér musí tím sportem žít, jo. Nejenom vizuálně musí vypadat jako trenér, to je prgo. A určitě, pokud bude mít nějaké úspěchy ve fitness nebo v kulturistice, tak zřejmě ty úspěchy nezískal, že si to nejde přečet, jo. Všechno musel na sebe vyzkoušet. Objemovky, diety, prostě super série, gigantické série, tréninky různý, třeba 10x10, jo, to já všechno jsem vždycky vyzkoušel. Novinka, zkoušel jsem to, samozřejmě za mých malých dob nebyl internet, všechno časáky, ale všechno jsem takzvaně na sobě vyzkoušel. Někdy to bylo takzvaně i pokus omyl, což znamená, že někdy se spálíte, toto nevyhovuje, ale ty informace jsem nabíral, hlavně, že jsem to prostě vyzkoušel. Asi každý, kdo trošičku holduje cvičení víc nebo závodí, tak ví, o čem mluvím. Ale jak si najít trenéra, který je opravdu fundovaný? Určitě nepřijít na baru a říct, máte tady trenéra? Oni řeknou, tam je tady volnej, vole. Proč asi volnej? Proč nemá klienty? Že je dobrý? Ne. Jinak, fitko má z trenérů také provizi. To znamená, buď to jim třeba platí roční, je to paušál, anebo z toho mají třeba 50%, jo? Proto vám ho takzvaně nabídnou. A nejhorší za mě jsou takzvaně internetoví online trenéři, jo? Kde něco přes internet platíte nějakou službu. To si myslím, že je asi to nej... Za mě... prostě na hovno. A jsem tady! Dal jsem si ještě běh, protože jsem oficiální dement. Co? Tak a teďko zase ještě domluvíme s Radimosem. Připojíš se někdy s náma aspoň třeba na trénink venkovní? Kdo, já? Já tam budu, Terka tam bude bez gumy a ty tam budeš s gumou. Já na vás budu koukat, no. Tak, výborně, takže dál. A čichám člověčinu. Nějací pracanti a už mi prozvání. Pivča. To znamená, mají připravené lopaty, košťata, zahradní rýče. Ale jestli budu vědět, pak keď mám toto trikos. Máme tady nějaké brigádníky. Jak dneska krásné sluní. Čko. Tam se podíli. Jo, vy jste tamhle. Tak, a máme tady nějaké brigádníky na práci. Dokonce i Radimos. Výborně, takže ty dostaneš rýč, oficiální rýč. Kde jste byli na jídle? V tom... Přímo? Ale... Nešpakovalo ti? No, to oni byli všichni nespokojení, protože výběr špatný. Ježišmarja. A asi jsme možná přijeli třeba i dlouho, nevím. Nechutnalo. Já teda můžu říct, že by mě chutnalo i suchý chléb, když máš dietu. Já jsem zelíčko nebylo. Ne, jo, takhle, vy jste si vymýšleli. Momentos, já teda vezmu plagatose a ještě něco, jestli poznáte, odkaď to mám. Tak, zapřáhnu ti ještě druhou ruku, jsi vyrovnaný. Jasný, přesně. Hoď si trapez. Jo, Jack Sparrow. No počkej, víš, odkaď to je? Jack Sparrow. Vy nevíte? Vy, já jsem to video tak ještě nevídal. Tak to je hustý. Já jsem to takzvaně přemístil. Dostal jsem se nepozorován do takového akvaparku pirátského. Ty džerby, ne? No. Jak jsi tam furt někde probíhal. Tak já jsem to půjčil a až pojedu příště, že bych tam vrátil. Toto triko, které mám na sobě, poznáváte? Co mám napsáno na zádech? Liberta Hotels. A co je na zádech? Něco tým. Animation, animátor. Já jsem to vlastně dělal... To bude rozbité hotelové.
No, já jsem dal oficiálního animátora. Protože Aleš se dal tak, na zámku, nemluvící komparz ponese granulos. Máme obrovské granulos pro pejsky. A můžeme říct teda, že... Autíčko opravené, ano. Jo, to jste zrovna byli jako rozbité, že jo? Ano, to bylo tady ta strana, že jo? No. Výborně. No. Pohoda, jsou to jenom plechy. Co to letí, viď? Kolik už to je? Pro měsíc a půl, říkala tady Ivan. No, ale, vy jste tady... Vy jste tady oficiálně dali první příspěvek na Austrálii. No. Tam v tom rohu si vzpomínám. No. Byl tam teda Mája, teď mimo místo Máji je Tajda. Jsem ti chytala kahoty, to jsem říkal. Kahoty? Kahoty? Jo, jsem ti tahala za kahoty. To jsi mi utíkal. Nebudeme o tom se... Nebudeme se o tom bavit. Jo, a pak jsem tahala. Hele, a on má nějakou myšku. On měl myšku. Kamarád. Nebo co to měl? Toho pejska, co? Bambulín. No, přesně. Ne, tady to není bambuloš. Ne, tam to je druhej. Ženo, máš tady hosti. Hele. A pojďte se podívat, co vás čeká. Takže tam máte lopatu, koště. To smrdí prací. To smrdí? Hele, Mája. Májo. No co? Ale hubenej. No je malinký jako. Jo, fuj, jsem se lek. Malinký je, hrozně. Je malý, no. Hrozně malinký. A hrozně. Ty jsi podvyživenej, má. A je podvyživenej. Podvyživenej. Ne, podívej. Podvyživenej. Ty vole. No. Tak to je masakr. On moc nejí. To je síla, veď. No, on je podvyživený jako ty. Jako hodně velký. Ty jsi taky podvyživený. Tak a pojďte se podívat, co vás tady ještě čeká. No. Tak, Májo. To není čínský, to je ten Geten, Gotenginský nebo, já nevím ani. Tak, kdo si vezme do ruky krumpáč, kdo lopatu? Já jsem... Co, a tebe co schytlo? Tak pojď. Ty vole, krumpáč. Tak prosím tě, udělej tady dalších 48 děr. No. A ty vlastně 48, ty pak budeš zahazovat ti. Jo. Ale tady mám připraveno sloupky, vidíš? Sloupky, branku. Zkusím jakou challenge, jestli bys tam vůbec ty i věšel. Do čeho? No kdyby náhodou. No počkej, jako vyzkoušet. To nebylo jako míněný, víš jak. Tohle, to je poučina. No jasný, ale krásný, ne? Krásný baráček. Mají, vidíte, Mája malinký. Proto jsem tě chtěl vyzkoušet, vy jste skoro stejně velký. Malinký. Neříkej mu to. On řek, malej hroch, nejsi žerok. Aha, ty už vidíš teď, víš, vole. Nejsi žerok. Ty jsi, on asi Pavel Voříšek, on má takovou tumáček. No. Yeah. Musíme mi něco dát, on má asi hladíček. Piškoty. Máš piškotek? Jo. Jo, tak počkej, musíme mu dát jako malinký. Dáme mu jen jako jeden, aby... Nebo s mlíkem, myslíš? Tak, další bude zametat, potřebuje vypustit bazén. Sekat trávu, kdo bude sekat trávu? Musíme to nějak rozdělit. A ještě tyto psychouši přivezli toto. Ty jsi říkala, že jedno je teda pro kočičky. Ale no, to dostanou všechny kočičky. No. A další igelitku obrovskou plnou, tyjo, to je neuvěřitelné. Vy se všem musíte vykoupat. Ty ne, Wendy. Anži! Jo. Anži! Můžeš, tady máš nějaké hosty? A ještě si dáme živě ženu. Co to tady je? No to je pro Angie, se mi to líbilo. To Angie, pro tebe. A proteinosy. Droga, vole. A to se prejí i s tím Miguelitem, ale. To se i s tím Miguelitem. Jo. Tady Kubovi. Angie, hey. Kubovi. Májovi, Kubovi. Máme tady hosty. No já nevím, to jsou blázni. Chápeš to? Oficiální blázni. Anži, chápeš to? Je, a naše Anži je ve sportovním a uděláme takzvanou challenge, rychlou challenge. Sportovní. Tak, seznamte se. Ahoj. Seznamte se.
Anže, to je pro tebe. Anže, tvůj hlásek. Srdíčko. Se stránu. Hele, tím tam dal lecer. Uzeňky. Uzeň si, no jo. Anže, všem dal. Malý radimečku, můžeš to rozdělat, malinký radimečku. Jsi takový malinký. Kam to chceš nasypat? Jenom mu dáme trošku to, Majovi. Můžeme kafíčko poprosit, víš? A jaký? A si tady řekne hosté. Turečka bych si dal, ještě můžu poprosit. Malinký, jako ty jsi malinký, Tureček? Malinký. Takže do dvou, tady, do půl litru, vole. 8 litrů. Do 3 litrů! No jasný, vole. Tak a jdeme se podívat, kde je Maja, hele, Maja. Majíšku, jo, Majíšku. Hele, no, no, jo, jo, jo. No, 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 no. Kdo mu to chce jaké zkusit dát? Asi, viď? On tě nepoznává, víš? A jo? Máš, že jsem já? Hele. Teď už tě poznává. No, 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 no. Kdo mu chce zkusit dát pusy? Ty jo, ty mě sežrají. Kdo se nebojí? On je malinký. Malý radimeček? No, tak z ruky. Ale kde, ale z ruky. Dáme z ruky. Z ruky. Historie se opakuje. Na tomto místě to také krmila možná také piškotky. No bylo to kousíček, kousíček vedle, ale téměř totožné. To znamená, my si dáme káves, rozdáme plakatosy. A na závěr nám udělá Radimos 45 angličáků. To tady zájezd z východu německého Německa, to znamená východu Němci, východní Němci z Drážďan. Drážďan. Yes, natürlich. Počkej, jawohl, natürlich. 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 Samozřejmě jsem ještě pro ně, pojďte. Připravil, ty máš vynikající župánek, toto je moje sáčko, toto je vestička z Itálie. A máme tady Radimose, trenéra, který vymyslel, Radimos, že poběžíme se podívat ještě na tu rozhledničku. Rozhledničku, takže můžeme, máš krásné butičky. Výborně, já si teda uschovám. Vyčura, ti. Počkáme, až se vyčura, já jsem ještě schovám klíče. A pod tímto papírosem jsou klíče. A na tento papíros Ivuška načuhela. Takže to je vykryté, je to vykryté. Hello everybody. Hello, hello, where are you from? Where are you from? Skuteč uteč. A půjdeme challenge z běhání. Takže doufám, že se ještě někdo připojí. Tak, Radimos, pojď, jdeme. Dáme si challenges a teď to vyběhneme. Sportem ku zdraví. Takže vidíme, Ivču, ježiš, jde krásný. Ten pitbull je Čech? Jo, vy jste taky ale krásné. Já jsem myslel jako... Tak a jedeme, jedeme. Županový král a sáčková královna je, řekl bych, na prvním místě. Radimos, víš, co to je běh? Slyšel jsi o tom někdy? Tak, jdeme. Vynikajícně. Takže my pak musíme počkat ještě dalších 45 hodin. Hello everybody. Než vlastně se zbytek přemíš. Co vědete? Oni jenom naplnit? Ježišmarja. Pecky. Já je musím ale dát. Tak, jak se cítíte? Dobře. Jak to jde? Takhle ty obrázky. Jak se cítíš? Tak, co bys třeba chtěl říct zajímavého? 4x8? Co? 4x8. Nevím. 6x6? Nevím. Co je dávalo pozor při matice? 12x48? Co? Existuje? Tak. Moment, jdeme dávat i derby. Běž. 3x3? 9. 4x8? Ježišmarja. 8x4? Jedem. 4x8? Jedem, chlapi. Jedem! To není konec. To není finish. Finish až na rozhledně. Tak jdeme. A co si o to myslíte? Vy jste zarýchaní? Jo. Jak jste zarýchaní? Tak. A mně je 42 roku. Kolik vám je? 18. A tobě? 20. Tak a vy jste zarýchaní? Jo. Co? Máme zátěž. Ano. A před námi již se tyčí krásná rozhlednička, která se jmenuje... Taky už teď nevím, člověče.
Jak? Kočičák, ne? Ne, kočičák. Jo, to je ten druhý, jo. Další panoci jsou, že já vlastně poběžím, budu běhat tím v lese. A tato partička se přemýští na kočičák. Tam si dáme spicha, potom se pojáme na koníčky. Jo. Máš ráda koníčky? Jo. A jezdíš na koníčku? Už ne. A jezdila jsi? Jo. Takže uvidíme, jestli tam třeba neprojedeš. Co ten zbytek, budeme čekat ti? Jo. Nebo na ně vylezeme, nebo vylezeme sami. Co? To je úplně jedno. Jinak Jirka pak teda řekl, že bude se mnou běhat v lese. A dáme si na kočičák asi, je to tady, já nevím, 2,5 kiláku. Spodem asi 1,2, spodem. Ale byste dáme nějakou desítečku. Ne, ne, vůbec. Tak. Hello everybody. King is back. Tento člověk je normální, ač nosí župan. Normálně jako na lůži. No, nevím. Budeme říkat, že jsi normální. To jsi žádný, jo. Tak a my polezeme live. Uvidíme teda, kdy přijde Radimos a spol. Moment, tam je nějaký... Dobrej. Vy jste byla lyžovat? Máte hulky? Vy jste byla lyžovat? Lyžovat? To je krásné. Dneska to je... Jo, jde na lyžovačku? Vynikajícně. Tak, pojďte, pojďte mládeži. Pane Župánek, jdeme šup. A budeme čekat. Či, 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 či. Co? Jdeme. Mládež se ještě rozdýchává. Já v 18 jsem normálně zaběhu dokázal močiti, káleti, jíst a ještě se učí anglicky. Je to záhadné. Mládež v dnešní době nic nevydrží. Je to tak? Tady hoří. Ježišmarja, kde? Co? Co se stalo? Jo? A vy jste oficiální hasič ze Vorubecký? Jo? Je tam, jo? Je tam požárost? To znamená, tady je Likva, oficiální hasiček. Jinak jsem tady vlastně hostům chtěl trošku zpříjemnit den, aby se někam podívali, když už jsou v tomto kraji krásném. Hello everybody, je tady nějaké místo? No. Where are you from? Tak, toto je výhledos. Pod námi je... Známá to obec? Díra. Co? Díra. Pod námi je díra. Támhle to je, není to náhodou Rapštejnská hota? Je. Je. Rapštejnská hota. Vzadu vidíte zenice, můj baráček, ten je úplně vzadu. No a z této strany... Toto jsou Pardubice, říkám to správně? Nevypadá. Já jsem oficiální domin České republiky. Ano. To je Chrudim. Krásná Chrudim. Tak a my vlastně půjdeme ještě se podívat pak na Kočičí hrádek. Ano. Ty mě pokoušíš. Myslíš, že tam nevlezu? Ne, já vůbec se pokouším. Počkej, a to jsou fakt jako schůdky, tam se dá blíst. No. Jo, a teď já můžu normálně bez padáku. Kolik to může být metrů, ty ta výška? Ne. Docela? Není to výška? Kde jsou? Kde jsou ty naši? Onem, onem, come on, prosím tě. Bytešen, Radimos, to pod tělem máš nohy. Hele, voláme Edi. Máte někdo telefon? Zavoláme Edi Live. Momento, se já dám teda stopingo, co mě prozvánila. A volá nám Edička. Ahoj lásku, já volám z druhého čísla, teď jsi mi prozvánilo, co pak se děje? No já chci spíš vědět, co se děje s tebou. Já jsem včera přiletěl z té džerby, jak jsi mě volala, že chceš číslo na Likvouše, tak já jsem zrovna seděl v letadle, víš? A včera jsem přiletěl, no. Já už jsem s nima pak mluvila. Jo, takže já jsem včera přiletěl a už jsem ti chtěl volat, víš? Co nového u tebe? No, nic, tak jako všechno dobrý. No. Jo. Chodím krmit kočky, sejdnu, nastupuju do práce. Kam? No dobrý. Kam nastupuješ? Jdu na Uchlí. Jo, a kdy? A kdy? No, já pak kdy ne. A kdy? V pondělí tam mám se dostavit a od úterka bych tam měl. Ty jo, tak paráda. Hele, já dneska tam chci natáčet, podívat se, jestli tam nikdo není v noci.
Do toho, jak to je zadělaný? U kočíček, víš? Tam se dá dostat? Ale není, ale tam se... Aleši, oni to tady zastavili. Já vím, a dá se tam dostat nějak? No. Dá se tam dostat? Ale no to se nebo, já vím kudy, to zase nevědí oni. Jo. Kolik hodin tady budeš? Já tam půjdu až třeba v noci, fakt o půlnoci chci to tam se podívat, jestli tam není nějaký duch, brak... To tam se jinak nedostaneš. Duch? Nechoď za barák, protože tam jsou díry a tam to nepoznáš ani... Duch Mildy tam, jestli tam není duch Mildy, chci natočit, víš, ducha. Jakýho ducha? No Milda, jestli tam nebydlí. Tady je duch, jsi akorát ty. Hele, tak já ti můžu zavolat večer, ty jsi u toho Jardy, jo, že bych tě tam třeba nabral. Jo, jasný. Výborný. Jasný. Tak já si ozvu, jo, lásko, tak jo, pa, jo, tak pa, pusinku, miluju tě. Tak, toto byl živý live hovoros s naší milovanou krásnou Edy, která nastupuje, nevím, o kterého pondělka do práce. Tak, jste tady všichni? Jo, jo, už aby jsme vypadli, viď? Tak, ty jsi, proč jsi takto, řekl bych, spocený? Ty jsi se někdy vykoupal? Je mi teplo, ne, vole. Aha. Taky, já jsem dal bundy. Já jsem si fobii z vejšek, jako. Ale ono pak, až půjdete, tak tam bude chladno. To znamená, my se teď domluvíme, sejdeme a půjdeme, vy půjdete pěšky na Hrádek a já poběžím. Tam se sejdeme a domluvíme se Dalos. No jsou dvě cesty, buď to 2,4 kiláku, anebo sejít a máš jenom kilák. Co si vybereš? Do sejdu. Výborně. Jde se mnou? Jde se mnou. A jediný pán. Pán, výborně, takže jdeme. To znamená, planosy jsou takové. Partička trošičku znamená, zůstane se občerstvovati. No a já si cvaknu sám hrát kos. A při zpáteční cestě se partička přemístí k vozidlům a dojedeme na Hrádko s autem a i ke koníčkům. Takže já jdu běhat, ti. Oni se jdou občerstvovat, ti. A můžeme říct, že všichni jsme spokojení, ni. Ještě kdo neviděl, pokud běžíte tou vrchní částí, tak zde je takzvaná lesní venkovní posilovna. To znamená, že se zdá i cvičiti. Krásné. Fitko, výborně. Sečná jde bench press, je to tak? Ano, krásné, vynikající. Já se také vrátím a ještě budu také cvičiti. Zde můžete skákat, podlézat a dělat další. Já jsem oficiální demen České republiky. Vy neznáte? Psychopat Bejr. Psychopat oficiální demen. Chcete někoho pozdravit do videa? Pozdravit ti. Tak, jdeme pozdravit ti. Rychle jdeme pozdravit ti. Máme tady dva cvičence, kteří tady... Jsme začátečníci jako. Jo. Jsme tak začátečníci. Tak, psychopat Bejr, oficiální demen České republiky. Magdalena, čau. Magdalenka. Psychopat Lukáš. Výborně. Někde já tady budu i natáčet takové videosáky pro cvičenkyně s jednou cvičenkyní. Takže pak samozřejmě můžete se i motivovat. Jasně. Super. Tak, co byste chtěli říct? Někoho pozdravíme. Hodně štěstí. Kam hodně štěstí? Já běžím na Hrádek. Kdo se mnou běží? Já ne. Vy jste na kolách? Jsme na kolách, jo. Teď tady dáme nějaké fitko a pak zase na kolo. Chválím. Tak, mějte se a samozřejmě pozdrav jaký psychopatický? Jebejte! Jebingos! Já beru energii normálně ze slunce. Takže jste slyšeli, viděli, tady se můžete zasvičit. A právě bych chtěl dělat i tréninky s terkou venkovní. Původně to mělo být s Radimosem, ale viděli jste, že Radimos, bohužel, jsou tam nějaký houby? Jsou tam? Jo, neké! Počkej, já se musím zabubnovat, ale v rychlosti. To je paráda tohleto. Taky jste bubnovali? Nebubnovali? Jak je to možný? Když já vidím bubínek, tak musím si zabubnovat. Jak teda můžu říct, že jsem si dal ještě NOčko. Tamto od toho virusu, ty vole, a to je fakt jako masakr. Ještě jednou díky, shopu, všichni víte. Nutrition shop. A když si tam dáte chod psychopat, dostanete okamžitě 10% slevu a k tomu plakatos. Ať mám dobrou náladu, co jako.
Pokud máš dobrou náladu, tak jde všechno líp. Já dám stopping, ještě vám natočím hrádkos a pak vám natočím hrádkos s povedenou partí. Everybody! A blížím se ke takzvanému kočičímu hrádku. Škoda, že partička se mnou neběžela, ale můžeme říct, že každý úplně není tělem i duší sportsman. Co to je za hlukos? Zvláštní to pazvukos. Hrádek stojí na svém místě, kde vždy stával. Jak je to možné? A to znamená, že se vrátí ti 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 ti. Tak, já se nemůžu zastavit, co mám dneska ještě dělat, co mám dělat, poraďte mě. Dřepy, já jsem ponoční, mám druhý trénink, nevím, co mám dělat. Dřepy, kolik, kolik? A jdete se mnou do toho, pojďte kočandy. Co? Žabáky, pojďte se mnou do toho. Tak se dějte, jebinkos, jebinkos. Pardonos, pardonos. Já už letím. Come on, si byte, byte šen. Ale pak mi to prostě nabíjí to slunce. To znamená, já poběžím ještě zpět, dám si to ještě 45krát. Hello. Hello everybody. 45krát a pak neberu vlastně partičku, přijedeme tam vozidlama, ukážu jim rádkost, ukážu jim koně, pojedeme ještě k nám a večer zřejmě videosák velice brutální a ta je ní. Jsem poňouknut, že tady vlastně mám nějakou atrakci splnití. Do toho se mnou? Co? Radimos, pojď, Radimos. Atrakce. Počkej, kdo to dá tady ze schůdku a tady se může držet ti. Co? Kdo to dá, pojďte jim to dát. Kdo to chce dát? Pojďte to jim dát. Hele, tak tady, se budeš držet. Joho. No to se jistíme, tak kdo to dá tohleto, kdo to dá? Kdo to dá, mládeži, pojďte do toho, come on. Ať prostě lidi vědí, že to dáte někdo. Pojďte to někdo dát. Hele, já to dám, jo, sledujte. Hele, já to dávám. S kamerou. Kdo to dá ještě se mnou? Se držíš, ne? Oficiálně se držíš. Tak, kdo to dá ještě se mnou? Pojďte někdo to dát. Konečně, dobrovolník. Ne, chce se prostě ti. Co? Kolikrát jsem to řekl? Tak pojď. Vy se necháte zahambit, mládeži. Radimos. Sportovec s tělem i duší. Tak, a pojď. Já se bojím, ale. Jo, a vlastně i včas se bojí výšek a překonala. Když nemůžeš, tak přidej víc. Nadechni se z plných plíc. Slovo nelze. Neexistuje. Pomalu. Ono se to rozkejve, nespěchej. Když tak se hlavně drž rukama, kdyby něco. Pevně rukami, ruky kamí, drž se. Vidíte to? Tady se prostě dá vyblbnout. Ač vám je třeba 20, 30, 40, nebo jako Radimosovi 68. Tak pojď, a pomaličku už to dáš. Nespěchej, ať se to nerozkejve, já ti to podržím. Nemusíš. Tak pomalu, jo. A je to vlastně taková... Sorry, to byl joke. Tak, výborně. Potlesk, jediná. A ty pomaličku po schůdkách, jo? Aký joke, jako. Kdo? Tak, i včas si to pomaličku sleze. My se přemístíme k vozítkům. To znamená k psychopatickému vozítku a k normálnímu vozítku. A půjdeme... Co? Můžeme říct, že ty nemáš ráda výšky, máš toho fobii a normálně jde do toho. To znamená, že já samozřejmě... Já se to musím odnaučit na nějak. Tak a toto je vlastně takzvaný, jak se to jmenuje, pardubických, ten příkop? Pardubická, velká pardubická? No, tak to já rozkočím. Velká pardubická.
Taxis, taxis, sleduj. Jo, taxis. Takže samozřejmě, Dallas. Jsme na místě, 45 kásnuzek. Bohužel v ohrádkách nejsou koníčkové převalský. Musíme se podívat ti okolo. Okolo. Toto je řepčín. Řepčín. Původně jsme tady chtěli nechat Radimose, ale pak jsme si uvědomili, že to není prasečák. Dobrý, vole. Vynikající joint. Nic, ale musíme to asi obejít dokola. Tam možná projdeme. Okolo dokola, pak se možná podíváme ještě na vrchní ohrádky. A závěr bude klasický kočičákos. Konečně máme koně. Zatím teda jenom namalovaného. Jsou tam koně. Ty jsi vynikající řebec. Už jsi zadaný řebec, nebo jsi stále volný řebec? Na volné noze, jak se říká. Takže můžeme ještě vypromovat ti, pokud byste chtěli tohoto krásného řebce. Tak víte, kde ho hledat. Řepčíně. Ale koně zatím... Ano, koně zatím nikde. Opět prázdno. To znamená, pojďme se podívat směrem k hrádku. Ani jeden. Takže zpátky. Zpátky. Na Bělehrad. Dallas. Bohužel Wendy neuvidí koně. Jeli jsme pod Trpišov, kde bývalo mrak konňů a fakt nechápu, kde jsou. To znamená, že dnes jí musíš zahrát oficiálního koně. Jo. Můžeš třeba to nějak vyzkoušet ti pazůkově? Radši ne. To radši ne. Dallas. Tak, bohužel i muzeum je zakryté. To znamená, nemáme koně, nemáme muzeum do 17. Počkej, ty si tohle máš zlomil. Ty jsi to zlomil. Tak, je to natočené, je oficiálně Švýcárna Slatiany je rozlomená od... Bohužel se dovnitř nepodíváme. Nicméně kočičí hrádek je 300 metrů. 300 metrů. Kdo si dá 300 metrů běh? 300 metrů, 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 kdo si dá běž 300 metrů, 300 metrů, 300 metrů, takže nikdo, Dallas. A konečně je to tady, kočičí, ne prd, ale hrádek, jak jsme se bavili o houbách, takže radím se velice rád, chodí na houby. No, ochumurky zelený mě chutnají hodně. Ano, takže raději se mi chutnají ochumurky zelené. A vlastně houba je zvláštní, to takový, to je plot, neplot, rostlina, nerostlina, co to je? To je houba. To je vlastně houba. To není ani, je to rostlina? Co to je houba? Houba. Houba je absorbuje vlastně veškeré nečistoty z lesa a nedá se strávit. To znamená, že pokud sníte houbu a podíváte se do svého hovna, tak ti rostou houby, vole. Tak vlastně tam to houbu můžete najít, pokud ji znova omejete, tak ji můžete použít znova na svaženici, protože se nedá strávit. Tady je princip Jiřík, vole. Lidé, to pod nohama, nebo pod tím máte nohy. Tak, a jsme tady. Kde je princip? Kočičí hrádek. Dnes už jsem ho jednou viděl, vidím ho i po druhé, ale radím, si do něj vleze. Pojď, vlezi si do něj. Kdo si do něj vleze? Radimos, pojď tudy. Radimos, tudy, Radimos. Takže kdo si do něj vleze? Kdo? Uděláme si nějaké fotos? Nechcete fotos? Pojďte se podívat i dovnitř. Tak, sledujte. Výhledos, nález. Tam je takzvaný altánkos oficiální. Kdo neviděl, nenavštívil, určitě navštívte, stojí to za to. Tak, my se jdeme dělat fotos a vlastně tady to uzavřeme, jelikož večer se těšte na brutální videosák s Wendy. Ty taky jdeš s náma? To víš, jo. Musíš jít s náma? Nebo bez, já chci jít. Jo, takže uvidíte Wendy. Nevím, co uvidíme, protože tam bude tma. A půjdeme do stanice Brakáč v noci. Natočit ti to, co tam natočíme a pak tam nechám 10 minut stát telefon. My půjdeme ven a uvidíme, jestli se tam třeba nezjeví duch Brakáče. Tak, vy s náma nepůjdete večer?
To znamená, že my se rozloučíme klasickým... Jebej. Někoho pozdravíme ještě? Moment. Někoho pozdravíme! Nemůžete! Někoho pozdravíme! Všechny lidičky, co na to koukají. Výborně, někoho pozdravíme! Zdravíme úplně všechny, Magory. Klatovi, vy, kolikrát jsem to řekl? Raz, začí! Jebej! Tady bonus. Ne, že moje krásná uživčička je na místě, ale opět mě volá. Máš to, repro? Lástičko, co pak? Ty jsi mě zase volala, já volám z druhého telefonu. Co pak se děje? No tak kde jsi? Kde jsem? Když jsme se domlouvali, že pokud pojedu, tak až v noci. Já jsem neříkal, že pojedu teď. No dobrý, no tak já se jenom ptám, protože já jo. Jsem, že jo. Seš tam? To nepochopila. Jo. Jo, a je tam někdo? Jo, všichni. Kdo třeba? Kocouři, kočky, tráva a stromy. Jo, a ty jsi tam teda vlezla? Tam se dá dostat? Dá se tam dostat, ale musíš vidět kudy, víš to. A kudy? Kudy? Ale prosím tě, to mě, já ti to ukážu a ty to pak někomu řekne. Ne, to je mezi náma jenom, okýnkem tam vlezla, no, okýnkem, no. Zadníma. No, jo, tam jsou ty okna, tam se dá blíž sedět. Co? Hele, teď jsem kočičí hrádek, víš? No, jsem tady s mojí milenou ženou. Počkej, ženo, pozdrav Eddie. No, tady jsem s mojí ženou, my se tady, víš, jakoby pusinkujeme a máme takovou romantiku. Takže, ale já tam pak pojedu ještě večer, víš? V noci. Takže když budeš volná, ještě Jarda pustí, tak já ti zavolám a můžeš s náma, jo? Tak jo, pálásko. Zdraví tě, žena. Ahoj. Papa. Takže jste slyšeli, Eddie je samozřejmě tam, kde je a... Do půl litru. Správně. Eddie čeká ve skvotu, údajně tam vlezla. Vlezla tam tím okýnkem, tam jsou takový ty okýnka, tam se dá, vlezla, dá se tam vlíst, ale nevím. A kudy? Tam jak chrápala, jsou takový okýnka. To jo, ty tři vedle sebe. Tak možná tam, jedině. Ona tam tudy, jo. Teoreticky. Jo, kdyby jsi řekl, že přijdeš s vínem, tak to by tam byla, ale jinak tak. To v pomstě nebude. Je tam, budeme tomu věřit a samozřejmě raz, dva, tři.